zastávka je na znamení. Metro C. Příští zastávka Krumlovka. Zastávka Vyskočilová. Vyskočilová. Příští zastávka pod dálnicí. Zastávka je na znamení. Pod dálnicí. Příští zastávka Kačerhov. Да. Что? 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 Что?
Tak jsem se dovědám, že to se tam děje, tak jsem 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 se
Zelené domky.
Zajímavý se to Příští zastávka je na znamení. Zelené domky. Příští zastávka u Tří svatých. Já jsem jenom neviděla ani obliče. Jakože myslím, že to je určitě pravidlo. Jakože třeba my, jak jsme se nahráli, tak my jsme nesměli mít žádný pátel. Příští zastávka je na znamení. Příští zastávka Pedagogická škola. Pedagogická škola. Příští zastávka Unradice.
Šperák. Prosíme, vystupte. Terminus, please exit the bus.